Je to dobrá záminka těch 75 let od Mnichovské dohody připomenout tuto tragickou událost v Evropském parlamentu, kde se o ní bohužel z mé vlastní zkušenosti příliš mnoho neví. Některé historické události, které u nás doma jsou stále živé, protože znamenají jakési národní trauma, tak jinde v Evropě bohužel zapadaly prachem a je na nás, abychom ten prach občas odfoukli a abychom ukázali Evropě, abychom ukázali našim kolegům, abychom ukázali tomuto publiku v Evropském parlamentu, co se vlastně stalo před válkou, co bylo příčinou druhé světové války a jaké tragické události předcházely celému tomuto krveprolití. Výstava, která je tady v Evropském parlamentu a mapuje vlastně události okolo podpisu Mnichovské dohody, je výstava, která má logický rámec toho, proč je zrovna tady. V 30. letech Československo jako výspa demokracie v Evropě měla své spojence, měla svoji vojenskou doktrínu a Československo byla země, která byla odhodlaná se bránit proti totalitě. Mnichov jako samotný akt podpisu, dá se říct zrady spojenců, je věc, která je traumatem československého a českého národa do dnešních dnů. Ono se to zdá, jako že už je to strašně daleko, že už je to za náma, ale ono to tak není. My jsme v době, kdy jsme vstupovali do NATO, tak si pamatuju, jak se hovořilo o tehdy o spojencích, jak se hovořilo o tom, co se stalo v roce 1938. A i z dnešního pohledu je pro nás, jako pro Českou republiku, velmi důležité mít pevné a stabilní spojence. My jsme dneska v NATO, my jsme dneska země, která je účastná v misích, v zahraničních misích, společně se spojenci bojujeme za demokracii a mír v různých koutech světa. Ale právě ten Mnichov nás vlastně jistým způsobem zavazuje k tomu, abychom si uvědomili, co je to pravé spojenectví. A co je to přátelství a co je to, co vlastně pro člověka, a nejen pro člověka, ale i třeba pro mě jako pro vojáka, je to důležité, že se můžu na někoho spolehnout.